naspáno třeba 4 hodiny a cítím se jako rozteklá Nutella, ale čertovému. Tak jo, jdeme na ten výlet. Ty vole! Tak to je fucking crazy. Tohle je mother crazy, kámo. Já tomu nemůžu věřit prostě. Borci, jenom jako pro zajímavost, my jsme v 56. patře, což už si řekneš sám o sobě, to je docela vysoko. Ale tam za námi je nejvyšší budova, která je ještě třeba 2x vyšší, než to, v čem jsme. A my jsme v 56. patře. To je... Co se děje, kámo? Celkem funny věc, my jsme se tady dívali na všechny ty nápisy mrakodrapů, jaký firmy to vlastní. A je tady prostě jedno jméno, Emaar. A to je všude, na každém mrakodrapu, na Burj Khalifa, na prostě každý tyhle budovy. A tak jsme se na tu firmu koukali a zjistili jsme, že tato firma postavila tady opravdu dubajský mall, postavila tady právě tu Burj Khalifu, postavila prostě tady snad půlku mrakodrapů, půlku Dubaje. A její obrat je $7 bilionů ročně. Tak vám to převed, tak 1 bilion je 1000 miliard, 7 bilion dolarů je nějakých 161 bilionů českých korun. Takže tato firma má hrubý obrat 161 000 miliard korun ročně. Jsem v životě jako neviděl takové číslo, asi ani na papíře. A no pro představu, náš státní rozpočet České republiky na rok je nějakých 2000 miliard. Takže tahle firma ročně udělá 80 našich státních rozpočtů. Dubaj. Jo, tohle je Dubai Mall. Obchodák o velikosti 40 fotbalových hřišť. No, nicméně, říkáte si, je to hodně lidí, ale my to nejsme v 2 odpoledne, ani ve 4 odpoledne, ani po práci. My jsme tu v 10 večer a v 10 večer je takhle narváno v obchodáku v Dubaji. A žije to tu prostě 24/7. But I keep pushing my pen and rotating my stylus. Brokenness feeling like sin, now no craft low dollar. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake fans gon' pile up. Takže zde máme cinnamon vertini. Jedná se o preso s kondenzovaným mlíkem a s kořicí. K tomu takovou jahodovou murdu. Nebojte, není to ze zlata. Potom tu máme nádherný avokádový bagel. Brutál. Tohle je granola bowl s medem, jogurtem, ovocem, prostě vším. Druhý den našeho Dubai blázince právě započal. Ano, máme po bazénku a máme taky po snídani. Tyjo, no prostě luxus, kam se podíváš. Hele, zrovna teď jsem vložil komentář jednoho fanouška, který psal, že příroda je lepší, upřímně určitě. Jako kdybych se mohl teďkon projít v lese a nebyl v tomhle 50 stupňovým vařáku, tak by to bylo daleko lepší. Ale do Dubaje nejedeš za přírodou, do Dubaje se nejedeš podívat na nějaké krásné přírodní památky jako do Rakouska. Dubaj prostě musíš vidět, aby si uvědomil, kam jsme jako lidstvo došli. Tohle je tak neomezený svět, který ti vlastně ukazuje všechny možnosti, které lidstvo nabízí, kam se lidi dostali. Takže už jenom z toho důvodu je dobrý to Dubaj vidět. No ale teď nás čeká Dubai Miracle Garden, což je nádherně upravená zastřená zahrada, něco jako ve Versailles v Paříži, kdo z vás jste byl. A je to vlastně takovej Disneyland jako zahrada. Jsem to strašně zvědavej, já jsem si nějak neuvědomil, že to tady je, tak si to společně projdeme.
tohle je, přátelé, definice Dubaje. Neuvěřitelný. Jakože ten, kdo se o to musí starat, tomu musel nechat život. Úžasně to vidět. Crazy. Na betonu je položená obrovská zahrada, která nemá limit. Teď jsme se s kámošem bavili o tom, jak ty kytky vůbec tady můžou přežít. Protože si myslím, že dneska je tak 38 stupňů, cca ke 40. A jako ten, kdo se tady o to stará, tak na tom musí nechat život. Jestli to mají nějaký zavlažovací systémy, těžko říct, to vůbec nevím, jak se o tohle může člověk jako postarat, aby to všechno fungovalo, kvetlo. Je to šílený. Fakt jako klobouček. Nevím, jak to vidět, ale jsem durch. Kompletně durch. Mají takový vedro, že už jsme si tady koupili třeba 4 vody, 3 džusy a furt z nás leje. A to si, borci, vemte, že my jsme tady na přelomu září října a kdo z vás bude chtít letět do Dubaje, tak vám určitě doporučuji, leďte mimo červenec, srpen, protože v červenci, srpen není sezóna, jelikož je tady 46 stupňů. Já si to nedokážu představit, protože my jsme tady v době, kdy je nějakých 36, 37, takže ještě o 10 stupňů míň. A normálně já jsem jako kompletně durch. To je prostě vražedný vedro. Takže určitě se sem zastavte třeba v tom říjnu. I tady začíná sezóna, lidi jsou na vás připravení, všechny atrakce otevřený, prodloužený časy a tak dále. Takže to je taky super. No, tak jo, no. No, a teď jsme v Dubai Mallu. Byli jsme tady už včera, ale dneska si to projdeme víc a hlavně se zastavíme do místního akvária. Prostě tady v tomhle obchodáku je obrovský akvárium. Nejbavou žraloci a prostě největší ryby světa. Nechápu to. Prostě nerozumím tomu, jak může v obchodáku něco takového být. A samozřejmě to ještě nepočítám lyžařskou sjezdovku, kterou tady mají taky uvnitř. Takže na to se těším. Doufám, že se nám povede užít si tuhle atrakci, ale teď už to akvárko. No a když tě nebaví vodopády, nebo třeba akvárko, tak se prostě zabruslíš, anebo si dáš hokej. Tohle je mimo. Vítejte v Dubai Mallu. Jsme venku z Chinatownu. Bylo tady třeba 80 restaurací na výběr. Sushi, Bumbo Nambo, všechno možné, co znáte. A musím říct, že je to totální rozmachanost toho našeho světa. Jak máš možnost toho výběru, víš, jakože ty to máš 60 podniků, 60 restaurací jenom z čínské části. Pak to máš prostě indickou, pak to máš fast foody, Ameriku, prostě všechno. Jakože já jsem nikdy nic takového nezažil a vlastně vidět tu Dubaj, nebo respektive vidět tu neomezenost, tu nekonečnost, mi taky strašně pomáhá. Myslím si, že to musí pomoct každému člověku, který má nějaký vize, nějaký představ, nějaký sny a někam míří. Tak ta doba je krásná ukázka toho, že asi všechno je možné, že všechno jde. A hlavně tě myšlením, mindsetem posouvá, fakt se myslím třeba o 10 let napřed. Ty, co to je? Bombony. Hustý. A nepodíváme se tam? Dokončím. Prostě pokud budeš mít tu možnost, tak jsem aspoň na pár dní zaleď. Jenom pro tu představu, co všechno je možné a co všechno můžeš dokázat. Yes! Jsme v akváriu, máme Gold Access. To je strašná bomba, protože my se dneska naklidíme tušňáky, pojedeme dneska tím tunelem, což je strašně známá věc. Za sebou mám tady to akvárium, je to velké. Tady tu část možná nebudu ani moc komentovat, spíš se pokusím nahrát co nejvíc záběrů. Mám s sebou samozřejmě metaglasses, takže až budeme třeba krmit tušňáky, až to prostě přes nepůjde, tak to vezmu brýlema a pokusím se vás provést tímhle světem, protože myslím si, že budu mít fakt jako jedinečný záběry, jelikož nebudu muset držet mobil a budu mít tu možnost prostě natočit takový ty dobrý idol věci. Těším se na to, je to bomba, rejnoci, žraloci, ty krásy, no prostě šílený. Tak jo, jdeme na to.
Jedním slovem neuvěřitelný. A neuvěřitelný asi proto, že když si člověk uvědomí, že vyjde z tohohle obrovského komplexu, kde bylo všechno, tak vlastně pořád je v obchodě. Jenom jedna taková jako malá část tohohle obrovského světa, kde máš prostě každý obchod, který existuje podle mě, a je to kompletně crazy, co jsme tady zažili. Úžasný. Poladit si tučňáka, vidět takhle blízko žraloky, všechny možné ryby, vidry. Hele, fakt krásný. Jsem rád, že jsem vůbec tohle mohl vidět, protože kromě té lyžařské sjezdovky a ještě pár míst tady tomu obchodáku je to akvárium a vlastně tady ten tunel takový nejnavštěvovanější místo a myslím si, že je jedno z nejhezčích. Tak jo, jdeme dál, půjdeme na metro, protože teď nás čeká asi Palmový ostrov. Jo, takhle. No jasně, taková ta pražská sláva duplexu, který má kolik? 3 patra? Taky velký klub. Ale jakože klub vypadá jak mrakodrap a je taky tak velký. Ne, tak to je mimo. To je prostě kompletně mimo. Ještě takový fakt o Dubaji. Překvapily mě ceny jídla. Já jsem si myslel, že jak je Dubaj bohatá, všechno je strašně luxusní, takže samozřejmě budou i luxusní ty ceny. Ale vůbec ne. Ty ceny jsou stejný jako v Čechách. Takže když půjdete do nějaké normální restaurace, dáte si normální snídani, tak jak říkám, 200–300 třeba za jídlo, což mě fakt hodně zaskočilo. Takže jo, nebo mekáč třeba, taky klasika, hele, meníčko to máš za 180, 190, to je stejný jako u nás, myslím. Takže jako v tomhle tam je to fakt super. Jediný, v čem je Dubaj dražší, jsou vstupy. Zdá se mi, že jak se na jídle nevyberou zpátky tu daň od turistů, tak se mi zdá, že si ji trošku vybírají na těch vstupech. Takže třeba to akvárium, jak jsme byli, nebo další takovýhle různé atrakce, tak tam opravdu třeba za osobu platíš 1700, 1800, což jako je docela hukot, protože vím, že třeba v Aquapalace za saunu a akvaparnici jen zaplatíš 1400, 1300. Tady vlastně za to, že se projdeš tím akváriem, jo, tak myslím si, že normálně třeba ta cena by byla kolem 1000 max, tady prostě třeba dáš 1700. Takže v tom ohledu je to znát. Nicméně teďkon jdeme do italské restaurace Oliva a je to jeden z takových, myslím si, lepších podniků, ne nějaký jako vyloženě luxusní, prémiový, ale prostě je to taková fajn restaurace tady na tom Palmovém ostrově. Se to podíváme, co nám za takový 3–4 stovky za jídlo dají. Tak co myslíš? No tak jasně jsem to sežral, ne? Když jsem to stihl natočit. Ale takže to je jedno, prostě jsem dement, no. Lidi na mě hrozný hlad, tak jsem prostě sežral svůj talíř, pak i Šárky talíř, pak jsem ještě ochutnal z 3. talíře, ty vole, asi jsem půlku 4. talíře, strašný. Ale bylo to fajn, no. Zase asi nic tak úžasného k ukázání, prostě výborný špagety, výborný steak, vlastně naservírovaný podobně jako nějaký lepší restauraci, nebo prostě dobrý restauraci a tak. Takže asi jako žádný vyloženě velký zázrak se nekonal, ale bylo to moc dobrý. Tak a teď jdeme už konečně směrem na Palmový ostrov, protože my jsme furt na té Maríně. A je to tak strašně velký, že na mapě, na GPS se to vždycky vypadá jako, že jsme už 10 minut od toho daného místa a pak zjistíme, že je to třeba ještě hodina pěšky. Šílený. Ale dobrá věc, a zase takový dobrý fakt Dubaj, kupujte si, nebo respektive objednávejte si na aplikaci Carem, C-A-R-E-M, myslím, že to píše, objednávejte si taxíka. Taxíky jsou tady hrozně levný a za 2–3 kila se dostaneš fakt na druhou stranu Dubaje během třeba 25–20 minut a určitě ta doprava taxíkem je to daleko lepší. Hele, prostě přes apku zavoláš se jako Bolt, u nás, boom, přijede taxikář, za minutu je u tebe, máš tam odvětrán sedačky, máš tam prostě klímu, takže ještě nechodíš tady ve 40 stupňových pařácích a seš tam hned.
Hromadná doprava je docela náročná tady, protože třeba metro jezdí do nějaké části, ale potom musíš jet s tramvají a to už třeba trvá hodinu, takže ono jako, pak už se ti to protáhne ta cesta, že jo, hodinu tam, hodinu zpátky, jo, takže prostě samozřejmě ten taxík, když pak za 20 minut je na místě, tak to je jako super. Takže určitě doporučuji taxíky. Tak jo, jedeme, už máme taxík, tak jedeme. Takže přátelé, toto je hotel Atlantis na Palmovém ostrově, je to nejvýznamnější a jeden z nejhlavnějších hotelů vůbec v celé Dubaji. Přátelé, tento hotel má úroveň 7 hvězdiček. Ještě jen tak jako pro zajímavost, jim to na menší objektiv, to je prostě kompletní kolos. Nádhera. Tak jo, beru to zpátky. Tohleto je teprve Atlantis Royal, což je ještě druhá část tohle obrovského komplexu, ještě pro bohatší lidi, kde noc v apartmánu stojí 1 038 000 korun. 1 038 000 korun. Pro zajímavost. Dříve, když se to ještě postavilo, nevím teď před kolika lety, ale jako první, kdo tu třeba bydlel ze slavných lidí, byla Beyoncé, Jay-Z, což není divu, protože je to prostě něco neuvěřitelného. No a například, jako by řekl kamarád, tahle budova stojí na 2400 pilotech neboli nosných sloupech. To je blázinec, kámo. A máme za sebou první část tohle dubajského blázince. Nevěřím tomu, kámo. Kámo, to je tak ustřelená země, tak jiná. A tolik toho ještě uvidíme. Tak jo, lidi, jsem byl urvaný. Mám naspáno třeba za 3 noci dohromady 15 hodin, 4 hodiny, 6 hodin třeba. A úplně sendet. Nicméně, zítra, nebo respektive v dalším vlogu, nás čekají buginy, kámo, a budeme jezdit po poušti, sandboarding, velbloudi, půlnoční, měsíční obloha, kámo, na poušti, neuvěřitelné věci, safari. Prostě druhý vlog si myslím, že bude snad i ještě bláznivější než tenhle. A já se na to hrozně moc těším, protože myslím si, že můžu aspoň ukázat něco, co troufám tvrdit třeba 95% lidí nevidělo. A věřím tomu, že vy se tam taky dostanete, že to taky zažijete a aspoň vás inspiruju k tomu, abyste tenhle výlet někdy absolvovali. Borci, vidíme se u dalšího videa. Like, odběr na tohle video. Like na tohle video, odběr. Díky moc a vidíme se. Čus.